Katka poprvé. Minuta ticho. Dělej mi za něco. Za ty jídla, který sním. Ašička. Čau, mami. Hele, tady, prosím vás, žádný komentář, žádný. Tady ČT Sport a ČT 24, kde moc 24 hodin denně stále opatrný. A jak vidíte, tak je to trošku retro, ale snažíme se dostat všechno, co potřebujeme. Taky vysílání 24, který jde z režie toho studia malinkýho, co jsme kolem něj teďka procházeli na to. Jsem tady z téhle šedý archeicky vypadající krabičky ovládá pouštění reportáží ze serveru. Tady je mám nařazený podle toho, jak jdou studiáku z bodového scénáře a rozhoduje o tom, kdy se pustí reportáž, kdy se pustí znělka, jestli to bylo tak nebo tak. Jo? A vy tam teď nemůžete sedět a prostě říct divákům, jako promiňte, já se potřebuji něco podívat. Začít si listovat v podkladech, jak to teda přesně bylo. Vy to musíte mít v té hlavě. Zpravodajskou povahu a chcete fakt někomu něco říct, tak nemůžete udělat to, že v tom momentu je tam to zásadní sdělení. Ale pak asi nejlepší je vedení studií, vlastně tady. Tohle studio je několik prostě, no, asi dvou desítek milionů. Plus ještě kamery, které se nejsou hladé, ale chce utíct. Ale prostě ten váš mozek bude fungovat v tom momentu víc, bude přemýšlet o tom, jestli ta situace je nebezpečná nebo ne, a nebudete moc poslouchat. Právě v tomhle studiu můžeme vytvořit spousta různých stopy v podobě Na peci!
tady zdraví, jo, čau. Na zdraví, pane učitel. Kde je Karel? Jo, tamhle. Čau. Co tam máš napsáno? Sedí tu líbí. Skvěle. Jak se ti to líbí? Myslím si, že v pohodě. Tak nechoď tak rychle. Super. Ty nejvíc líbilo. Cesta autobusem. Ne, to ne, Česká televize rozhodně. Česká televize. Naučil jsi si něco? O, ne. Ale tak proč se ti to líbilo? Nevím, bylo to hezký.